Můžu? Co mám na pět? Já myslím prdel. Co to je za akci jako? Ty vole, co to je? Co to jako má být? Nevíš, co se dělá za akce? Do komoutu ne. Ty vole, tak to jste veterán dostal. Já už ho jenom koukám, vole, to myslel, že vypadne. No a co mám to doma, ty vole? Za to plánoval. Co chcete dohodat? Ty si tajný. Říkám, jako nevím, ty vole, co po mně může chtít. Hej, vy jste mrchy, to se není možný. Takže to můžu dál říct, jo? Tak si to přeparkuj, ty. Tak tohle tě nezapomenu. Dobrý, jo? Čau. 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 Tak.